Vážení posluchači, tak to tady ještě nebylo. A to už za těch 30 let ředitelování něco pamatuju. Uvádět koncert před prázdným sálem je snad černou můrou každého ředitele. No, co na plat. Když letos nemůžete vy za námi, tak jsme se rozhodli, že vám touto formou alespoň zprostředkujeme krátkou ukázku z připravovaného vánočního programu, který místo našich žáků museli secvičit jejich učitelé. Zároveň si tak trochu zavzpomínáme na roky minulé, kdy jsme se ještě mohli scházet naživo ve vyprodaném Kolárově divadle a v naší ZUŠ. Ale nyní se již zaposlouchejme do úryvku z díla Věroslava Neumanna Vánoce malých zpěváčků, které si původně jako překvapení chystala paní učitelka Miriam Blašková s pěveckými sbory Studánkou a Studánečkou pro vánoční koncerty v Kolárově divadle. Tak tedy hezký poslech. Poslyš, Andráši, co to tu stráší, co
Ukážu, až se třasu. Ta jasnost nedmudí, je větší než hudí. Ach, Andrášu, až se třasu. Vypastí zůstu.